máme naloženo a chystáme se na odjezd na veletrh do Brna, Caravaning Brno, vidíme se tam. Tak, konečně mám všechno vybalený, připravený a ready na zítra, takže zítra, když se to tady otevře, my se na vás budeme těšit. Jsou za náma, ohlasy jsou neskutečný a pojďte se kouknout sami, co se o našem systému myslí lidi. No tak je to skvělé, co se týká upevnění materiálu, aj na obklad, aj ta izolácia, že ako se má vlastně robit, je výborná. Že si poradili dlouho ľuďom, že ako to robiť, aby nevznikal ten tepelný most, to je hlavné. A je to úplně jednoduché. A všetky tie nepravidelné tvary ste odstránili týmto, čo je skvelé. Takže klobúk dole. Nápad je to suprovej, zaujalo mě to na internetu poprvé, osobně jsem jel na návštěvu, přístup perfektní, konstrukci jsem koupil a uvidíme, až budu budovat, budu posílat fotky a těšit se na spolupráci. Tak už jsem se vrátil k tomuhle autu podívat po druhý. Protože přijeli jsme se podívat na výstavu obytných aut, chtít nějakou inspiraci kvůli windsurfingu, obytnému autu upravenému na windsurfing a podobně. Když jsme prošli všechny tři haly, tak v podstatě tohle je jediný ze dvou stánků, který je zaměřený vyloženě na vestavbáře. V podstatě všechno tady jsou jenom hotové auta, všechny ty garáže, uložní prostory jsou malý a do ničeho z toho se jakoby nevejdem. A tohle je opravdu jediný auto, nebo aspoň teda si vybavuju jediný auto, který jsme viděli na výstavě, který je takhle otevřený. Přichází v podstatě stvaří na trh tak, jak je a nabízí systém Marwan. Poměrně propracovaný. Člověk, když tam je, tak si připadá jak v Vandule nebo v nějakém leteckém průmyslu. Myslím si, že váhově vším je to velice, velice zajímavý a člověk má možnost si to upravit na míru. Na jednu stranu už pak vidíme tohle, tak jsme trošku z té výstavy zklamaný, že tady těch vestavbářů nebylo víc, aby člověk nechytil nějakou větší, širší inspiraci. A myslím si, že určitě tohle ten stánek konkrétně za mě stál asi nejvíc za sklídnutí, co se týče tohohle z toho ročníku. Tak, je to za náma. Brány Caravaningu se zavřely. My jsme hrozně rádi, kolik se vás přišlo na nás podívat, jaký máme reakce. Na ten náš systém, no a my se vracíme na konec světa, zase tam k nám a budeme se těšit zase na další výstavy. Takže díky, čau.